Zdravím všechny diváky, divačky, potrhedy, no prostě fanoušky světa čar a kouzel a dnes především naši komunitu, na kterou zase budu tady v tomhletom videu tak nějak narážet a snažit se probrat vaše názory a pohledy na svět čar a kouzel. Před nějakou dobou jsem vydával video, které se jmenuje tuším nějak Co si myslí naše komunita o Harrym Potterovi a tohle je de facto druhý díl. Celou dobu, co mám tenhle ten kanál, se snažím využívat nějakým způsobem kartu komunity na našem kanále a přesně tam přidávám různá hlasování. A právě na ně a na jejich výsledky se dneska podíváme. Sbíral jsem to asi zase nějaké 4 měsíce, jak se na to dívám, a jak vidím první anketu, kterou jsem tady dával před respektive první od té doby, co jsme dělali to minulé video, které zvíře byste si přivezli do školy čar a kouzel. Já jsem upřímně čekal podobné výsledky. Žábu by si vzalo jenom 3% lidí, kočku 32% a 65% by zvolilo sovu. Tady asi ani nemá smysl jak komentovat ty názory těch lidí v těch komentářích, protože je to vlastně celkem jasné a objektivní. Žába prostě asi není úplně jako lákavá ani celkově pro studenty, že jo, jak říkal Hagrid v prvním díle, vyšli z módy a ostatní děti by se ti smály. Takže tohle opravdu jsem čekal, že bude velmi málo procent. Trošku jsem čekal, že to bude vyrovnanější mezi sovou a kočkou, nicméně je to celkem pochopitelné, protože sova má prostě ve světě čar a kouzel největší využití. Tady jsem to čekal, ty výsledky naší komunity, která teda vybrala přesně tak, jak jsem očekával. U těch dalších anket už mě ale kolikrát jste překvapili. Který úkol z turnaje tří kouzelnických škol považujete za nejtěžší a proč? Jsem celkem překvapený, že hned 47% z vlast vybralo bludiště na úkor souboje s drakem. To, že bude jezero, tedy druhý úkol, poslední, to jsem předpokládal. Podle mě ten úkol byl nejsložitější, nebo respektive spočítval jen v tom najít vhodný způsob, jak se dostat pod hladinu a neudusit se. Což samozřejmě není úplně nejsnažší, ale většinou pro ty studenty, kteří byli starší než Harry, tak oni asi už takovéto věci nějakým způsobem studovali, třeba ty bublinová kouzla a tak. Takže to považuji já osobně za velmi v uvozovkách snadný úkol oproti těm dalším dvěma. Já osobně ale považuji souboj s drakem za daleko složitější. A vlastně to tam psalo i několik lidí, protože u něj jste vlastně neměli vůbec žádné informace. Bludišti jste prostě věděli, že budou překážky, jak, ale u draka jste vlastně neměli vůbec žádnou nápovědu, takže se teoreticky mělo stát to, že vy přijdete na první úkol a nevíte vůbec nic. Samozřejmě, že se to nestalo, že všichni hráči toho turnaje měli nějakým způsobem od někoho řečeno, co je čeká, a tím pádem to měli výrazně jednodušší, ale za mě, pokud by ten úkol měl fungovat opravdu do písmene tak, jak fungovat měl, tím, že to prostě na soutěžící bude vybaleno jako až před tím soubojem, tak je strašně těžký, protože pokud nejste připraveni na to, že budete mít nějakou konkrétní taktiku na toho draka, tak je strašně těžké ji vymyslet. Každý navíc vlastně zvolil úplně jinou taktiku a musel to tak udělat, protože tady prostě není univerzální způsob. Jezero i bludiště by se vlastně od všech těch účastníků, všech šampionů mohlo odehrávat úplně stejně. Za mě, jakoukoliv překážku, na kterou narazí, tak mohli řešit stejně. Zatímco u draka, kde navíc každý dostal jiného, je to rozdílné, protože jeden drak je rychlejší, jeden z nich je agresivnější, jeden z nich prostě každý je trošičku jiný a možná i na každého je lepší volit jinou taktiku. Navíc jste si je losovali, takže ještě ani když byste věděli o tom úkolu, tak jste nemohli vědět, kterého dostanete. Za mě osobně je nejtěžší asi první úkol, nicméně hlasování od vás teda skončilo takhle. Většina lidí zase v bludišti vyjmenovávala, že je tam spousta různých věcí, na které musíte být připraveni. Navíc jako samotné bludiště je skličující, na rozdíl třeba od toho souboje s drakem, kde jste aspoň viděli na tribuny a měli jste tak nějak jako asi lepší pocit, že vás někdo může hned zachránit. Toho bludiště to bylo takové složitější v tomto zase na psychiku. Jako já osobně bych považoval za složitější ten první úkol, nicméně naše komunita zvolila možnost třetí. Tohle byla spíš taková teoretická otázka, jaké obvykle jádro hůlky se k vám nejvíce hodí. Já samozřejmě vím, že v tom jádru hůlky může být i něco jiného, jako třeba Flair měla vlas z hlavy víly, údajně v bezové hůlce podle různých informací by mělo být zase žíně z testrála. Nicméně klasickými třemi, které používal Ollivander jako základní substance, bylo Fénixovo pero, žíně z jednorožce a blána z dračího srdce, kdy většina z vás si myslí, že vaším vlastnostem nejvíce odpovídá Fénixovo pero. Já si myslím, že tohle hlasování tak dopadlo, protože ho měla hlavní postava Harry. Nicméně to bylo poměrně vyrovnané, spousta lidí volilo blánu z dračího srdce, žíni z jednorožce. Tady ani se nedá říct, že by ty důvody, které jste psali v komentářích, byly nějakým způsobem rozdílné, jakoby takhle. Právě, že ty důvody byly rozdílné,
každý tak trošičku se jako klonil k těm možnostem z jiných důvodů. Někdo říkal, že je odvážný, někdo říkal, že by se mu hodili tyhle a tahle kouzla, která třeba jsou vhodnější s tímhle jádrem. Tady opravdu se ani nedá říct, že by lidi volili na základě nějakého klíče. Myslím si, že tohle byla přesně anketa, kde sice část lidí zvolila podle toho, jak to bylo v příběhu a řekli si, že OK, Harry měl Fénixovo pero, tak já budu mít taky, chci ho taky. Ale myslím si, že obecně, že tady lidi volili hodně na základě individuálních pocitů, což jsem rád. Tady tahle anketa mě hodně zaskočila, má nejvíc hlasů za hodně dlouhou dobu. A ptal jsem se vás, kolikrát jste četli všechny díly Harryho Pottera. Pro mě, velmi překvapivě, většina z vás to nečetla ani jednou. Skoro polovina lidí dala, že nečetla tyhle knihy ani jednou. Trošičku chyba ode mě, že jsem neuvedl, že se samozřejmě počítají audioknihy, protože zrovna v případě Harryho Pottera jsou audioknihy de facto načtené od A do Z, takže není důvod jakoby je z tohohle hlasování vyřazovat. A vidíme, že vlastně druhým největším procentem je jednou a pak až čtyřikrát a více. To znamená, že vlastně těch 16% lidí jsou takoví ti opravdoví potrhedi, kteří prostě buď poslouchají nebo čtou ty knihy nějakým způsobem pořád dokola a dokola a mají je fakt rádi. Kdo to četl jednou, do této kategorie de facto patřím i já, protože já jsem ty knihy nečetl víckrát, já jsem pouze víckrát slyšel audioknihy, takže je možné, že lidi to brali i tímto stylem. Ale mě překvapilo, že opravdu ani jednou je to více než, nebo téměř polovina, jako, což je opravdu velmi zajímavé číslo. A zase jsem na druhou stranu rád, že to tak je, protože alespoň ty informace, které vám dávám, které jsou častokrát vytažené z knih a jsou to spíš takové detaily, nebo jsou vytažené z Pottermore, tak že aspoň mají opodstatní. Aspoň vidím, že vlastně z 9000 lidí, kteří hlasovali, tak 4500 nečetlo všechny knihy. Naopak ale, když jsem dal tu otázku vlastně opačnou, co se týká filmu, a ptal jsem se vás, kolikrát jste viděli všechny filmy, tak čtyřikrát a více zvolilo 81%. Takže většina diváků z 8000, prostě vlastně většina naprostá drtivá z těch, co hlasovali, tak uvedla, že viděla ten film čtyřikrát a více, nebo respektive všechny ty díly, což je opravdu jako pro mě překvapivé, protože já sám přemýšlím, jestli jsem vůbec viděl všechny díly čtyřikrát a více. Asi ano, ale jako to mě i docela překvapilo, nečekal jsem to. A jenom 2% neviděla všechny filmy ani jednou, což ale jsem tak nějak jako očekával, že ty procenta budou nízká, ale nečekal jsem, že to bude až tak drtivé číslo. Takže je fakt, že tenhle kanál asi sledují tím pádem daleko více filmoví fanoušci než fanoušci samotných knih, ale je to pochopitelné, určitě je daleko jednodušší vidět filmy než číst knihy. Časově je to úplně neporovnatelné. Řekl bych, že když si pustíte všechny filmy, tak jste zhruba na čase 1,5 audioknihy. Další otázky už se ale zase vrátily do toho teoretického jakoby přemýšlení a ptal jsem se vás, který z těchto vitálů podle vás ten jehož jméno nesmíme vyslovit nejlépe ukryl. Přemýšlel jsem, které tam přesně zařadit, ale nakonec jsem se rozhodl vynechat vlastně deník Toma Redla, který vlastně ponechal u Malfoye a ten ho vlastně svou neopatrností zničil, dá se říct, tím, že ho zanechal prostě ve škole na pospas studentům. A rozhodl jsem se vynechat i vitál pohárek Helgi z Mrzimoru, který byl ukrytý vlastně v trezoru, ale my nevíme, jestli tam byl celou dobu, třeba změnil svůj kryt. A tak jsem vybral jen tyto tři, a to prsten Royvola Gonta, medailonek Salazara z Miozela a diadem Rowena z Avraspáru. A mě velmi překvapilo, že diadem dostal 63%. Protože za mě možná, i když nad tím přemýšlím, že jak medailonek byl strašně dobře bráněný a tak dále, tak pro mě nejzajímavějším místem a opravdu jako v podstatě geniálním ukrytem byl prsten Royvola Gonta. Protože o minulosti Voldemorta a jeho předcích nevěděl skoro nikdo. Naproti tomu ten medailonek byl sice ukrytý zase v místě, o kterém málo kdo věděl, nicméně mně přijde jako pravděpodobnější odhalit místo ukrytí medailonku, které je jako obklopeno hromadou kouzel a kouzla se dají vycítit. Zatímco prsten Royvola Gonta byl schovaný ve staré chatrči v místě, kde Voldemort vlastně nikdy nebyl, krom jednoho případu, kdy tam přišel za morfinem a pak zabil svého otce. Jediná spojitost je vlastně jméno Royvol, které měl jako prostřední, nebo Marvolo, pokud chcete v originále. A jen 9% lidí to vidí tak, jak si myslím já, že to je možná pravdivé. A samozřejmě diadem Roviny z Avrasparu byl vlastně ukryt geniálně, ale de facto ho mohl najít úplně kdokoliv. Což se samozřejmě ale nestalo, protože po něm tam nikdo nepátral. Ale mně přijde možná i ten původní ukryt jako prstenu daleko zajímavější než ty další dva. Ale zase je to hodně o pocitech. Hned 63% z vás si myslí, že to byl diadem. A vlastně ono se ani nedá nesouhlasit, protože každý ten z těch ukrytů má něco výrazného do sebe. Medailonek byl rozhodně třeba nejlépe zabezpečený, to v každém případě.
Zase Diadem byl na takovém místě, kde by ho nikdo neočekával, že ho tam bude hledat, když byl ztracený Diadem a byl z Bradavic a nikdo ho nenašel nikdy v Bradavicích, tak kdo už by hledal v Bradavicích? Další otázku jsem vám ale naservíroval z jiného prostředí, a to Fanfrpálového, kde to bylo teda zase hodně takové jako náhodné, nebo respektive prostě tahle otázka mě jenom tak napadla, ani jsem od ní nečekával žádný hlubší rozbor. Prostě jsem se vás zeptal, komu byste fandili v zápase, který se odehrál vlastně na mistrovství světa 1994, tedy v ději ohnivého poháru, jestli byste ve finále fandili Irsku nebo Bulharsku. Většina z vás by fandila Irsku a dal jsem tam tu třetí možnost, kterou bych zvolil já. Nefandil bych nikomu a prostě bych se díval na zápas. Což vlastně zvolilo 38% z vás. Celá polovina lidí by fandila Irsku a jen 12% Bulharsku. Nevím proč, co vám Bulhaři udělali. Radši bych byla zvěromák nebo metamorfomák. Tady je to vlastně 2:1, kdy 32% lidí zvolilo metamorfomagii a 68% zvěromagii. Já sám u tohoto si nejsem úplně jistý. Mně třeba metamorfomagie přijde daleko užitečnější než vlastně zvěromagie. Ale zvěromagie mi zase přijde zajímavější vzhledem k tomu, že je to jednak složitá schopnost na naučení a jednak prostě ji můžete využívat jako strašně zajímavým stylem, jo? Můžete si prostě zkusit jako žít společně se zvířaty, tedy s těmi, které vy vlastně máte tu možnost se proměnit. Metamorfomák naopak je tak vzácný, že se to prostě nestává skoro, jako, je to strašně vzácná prostě vlastnost, kterou se musíte narodit. A zase ji můžete využívat, jo, jako já bych bral, kdybych si mohl upravovat libovolně vlasy a nemusel k holiči. Mohl si třeba upravit, jako, já nevím, vlastně všechno, vy si můžete se svým tělem dělat skoro cokoliv. A to mi přijde jako skvělá vlastnost. A vlastně si myslím, že je to hodně složitý výběr. Já ani sám nevím, co přesně bych označil, ale asi by to nakonec byla metamorfomagie. Ale tady jako naprosto rozumím tomu, že většina z vás měla právě ten argument, že zvěromagie prostě vám dá možnost žít prostě život jakoby zvířecí, který prostě si nikdy jinde nevyzkoušíte, že jo? Protože když se přeměníte ve zvíře, tak ztratíte vlastně svůj vlastní rozum a někdo vás musí přeměnit zpět. Tady jsem dal takovou další anketu, ježišmarja, to měkké i kouzly z většiny stan asi nemá být, ale každopádně jsem dal anketu, že jsem si vybral tady 5 kouzelných předmětů a ptal jsem se vám, s který byste chtěli vlastnit. Vybral jsem létající koště, kouzly z většiny stan, jako měli Weasleyovi, půjčený na mistrovství světa, obraci času, neviditelný plášť a hodiny i Weasleyových, které dostali jen 1%. Jen 1% z vás by chtělo tenhle ten ukazatel polohy vašich blízkých, což ale je celkem pochopitelné. Potom 13% dostali stan i koště. Spousta lidí psala, že stan by jako brali, ale zase, že ho vlastně tak často nevyužijí. Na druhou stranu se v něm dá jako dost pohodlně bydlet, je to vlastně barák přenosný. Létající koště se spousta z vás říkala, že prostě led na koštěti není něco, co by je nějak zvlášť lákalo. Obracet času pak spousta lidí vybrala, nicméně zase spousta lidí říkalo, že je to nebezpečná hračka a nechce ho využívat. A prostě neviditelný plášť jsem i já osobně bych si ho asi vybral, protože mi přijde jako nejužitečnější, dá se využít na spoustu věcí, zatímco vlastně každá ta další věc má svým způsobem určené, na co ji budete používat, tak plášť ne. A asi i proto získal 45% v tomto hlasování. Dále jsem se vás ptal, na kterém odboru ministerstva kouzel byste chtěli pracovat. Jen 3% lidí si vlastně nevybrala z těchto 4 odborů, což mě překvapilo. Nejvíce lidí by chtěl pracovat na odboru záhad, kde teda samozřejmě těch míst je víc, takže každý z vás, nebo ne každý, ale spousta lidí tam psalo, že já bych chtěl se třeba věnovat tomu času, další by se chtěl věnovat zkoumání, prostě já nevím, smrti a tak dále, nebo další věci, které se tam řeší. Hned 30% vás by chtělo pracovat na odboru odbor pro dohled nad kouzelnými tvory, což zase nevím, jestli si to spousta z vás neidealizuje, protože tenhle odbor byl daleko spíš o tom, že se ty tvorové zabíjeli, jsem měl pocit, nebo se chytali nebo něco takového, že to nebylo úplně tak, že se o ně mile staráte, teda, jo? Nejsem si úplně jistý, jestli spousta z vás to brala takhle, protože já o tom odboru nemám úplně nejlepší mínění, i třeba z přístupu Amose Digoryho ke skřítkům a tak dále. Potom to byl odbor kouzelných her a sportu, což by byla asi i moje volba, protože já celkově mám prostě sport rád. Sice ho neumím moc prakticky sám dělat, ale teoreticky mě baví a přesně něco takového si myslím, že by mi sedělo. A potom tu byl odbor pro uplatňování kouzelnických zákonů. Jinak byste samozřejmě psali jiné odbory, někdo tam psal kouzelnou údržbu, někdo kouzelné nehody a katastrofy, někteří zase by chtěli pracovat v cestování, tedy u krbů a přenášedel. Předposlední dotaz, který jsem na vás vnesl, byl, který předmět byste chtěli v Bradavicích vyučovat. Tady samozřejmě jsem dal omezené množství, spousta z vás psala právě učení s kouzelnými tvory, tedy péče o kouzelné tvory, ten předmět se jmenuje.
49% z vás ale vybralo obranu proti černé magii, 16% přeměňování, kouzelné formule 14%, bylinkářství jen 7%, takže máme v našich řadách velmi málo zahradníků a 15% lektvary. Tady zase je to opravdu těžké, každý k tomu měl jiný důvod, proč by si vybral kterou tuhletu možnost. Tady se asi nedá nějak globalizovat, proč si kdo vybíral kterou z těchto variant. Jak jsem říkal, do komentářů jste psali i ty jiné předměty, mám pocit, že se tam neobjevilo vůbec jasnovidectví, takže ne každý předmět a by byl tak jako zajímavý pro vás. Škoda, že ta anketa nemůže mít víc než 5 otázek. A poslední otázka, která přišla, když to natáčím před jedním dnem. Která z překážek na cestě za Kamenem mudrců byla podle vás nejtěžší na překonání? Vynechal jsem teda trola, který samozřejmě ve filmu se teda neobjevila ani Snapeova hádanka. Trola jsem vynechal, protože vlastně jsme jako neměli možnost úplně posoudit, jakým způsobem se dá překonat. Nejvíc procent, 52% získala Snapeova hádanka a 33% kouzelnické šachy, což mě překvapilo, protože podle mě ta Snapeova hádanka nebyla zas až tak těžká, asi pokud jako jste trošku zapojili mozek. A hlavně ona i bez toho, aniž byste cokoliv si zjistili z té hádanky, tak jste měli šanci 2:7, že vlastně buď se můžete vrátit, anebo půjdete dál. Plus tam samozřejmě byly dvě vína, takže vy jste vlastně měli 4:3, že se nezabijete, že jo. Takže ona zas vlastně nebyla až tak problematická. Za mě osobně by to byly buď kouzelnické šachy, anebo tříhlavý pes chloupek, protože u chloupka prostě musíte vidět, že ho můžete uspat. Že ho můžete uspat takhle snadno. A je otázka, jak jednoduché nebo těžké by s ním bylo bojovat kouzly. Myslím si, že by to rozhodně nebylo vůbec nic snadného. A překvapuje mě, že získali jenom 7%, asi protože prostě to tam je nastíněno, že to bylo jakoby strašně snadné. Ale přitom, když nevíte, tak je to velký problém. Ďáblovo osidlo je možná také jako podhodnoceno. I vlastně všechny ty možnosti, kromě šachů a Snapeově hádanky, mi přijdou docela jako, že spousta lidí je hodně bagatelizovala. Protože zase dopadne ten na něco, což je Ďáblovo osidlo. Vzpomenete si tak rychle, že musíte rychle vyvolat oheň nebo světlo? U letajících klíčů je pravda, že tam vám vlastně nic zásadního nehrozilo. Tam jste mohli maximálně spadnout z koštěte a tady si opravdu myslím, že to nebylo nějak těžké. Kouzelnické šachy samozřejmě získaly hodně procent, protože spousta z vás psala, že hrát šachy neumí a navíc věřím, že prostě ta partie, pokud šachy nehrajete, tak je opravdu složitá. Otázka je, jak opravdu ta obtížnost byla vysoká, protože sice to zvládl Ron, ale tam je otázka, jestli on opravdu třeba nebyl geniální šachista, protože pokud vím, tak potom vyhrával víceméně, když hráli šachy skoro nad každým. Překvapilo mě, kolik z vás volilo Snapeovu hádanku, ale asi prostě víte, že logika je vaše slabá stránka. To byly všechny ankety, které jsem vám za poslední 4 měsíce dal na kanál a jejich výsledky. Spoustu jsem se z toho o vás jako komunitě nebo o nás jako komunitě dozvěděl a přijde mi to super, takže pokud vás to bavilo, tak budu velmi rád, když budete reagovat na další ankety, které vám budu přidávat a zase z toho uděláme někdy v budoucnu video. Teď už se s vámi loučím a doufám, že se společně uvidíme u nějakého příštího videa na tomto kanále, ať už to vlastně bude cokoliv. We'll be right back.